Do Mariánských lázní zavítal v sobotu 4. června slavný režisér oblíbených českých filmů a pohádek Zdeněk Troška. Potěšením musím říct, že pan Troška u nás skutečně není poprvé. Je to náš poměrně častý a vzácný host. Musím dokonce říct, že tady byl po celou dobu i s celým štábem a hercema, když se natáčelo Z pekla štěstí 2 na sále vedle, na tom předsálí. Dokonce dával dohromady Kameňák 3, kdy ho tady psali, ten scénář. Takže je tady často, líbí se mu tady, my ho máme tady rádi, on si tady vždycky taky trošku odpočine a pak zase vyrazí za svýma povinnostma. Do Mariánek jezdím, mám rád Mariánské lázně strašně moc, to je moje nejoblíbenější lázeňské město. Mám takový pocit, že bych se měl jezdit častěji. Já jsem tady kdysi s místními ochotníky v roce 79 natáčel film o Frideriku Chopinovi a jeho velké lásce Marii Vodzínské. Natáčeli jsme jak tady, tak jsme natáčeli na zámku v Kinžvartu, takže to byla strašně krásná práce. Zdeněk Troška ovšem nepřijel do Mariánských lázní pouze za rekreací. Přijel také, aby potěšil své fanoušky a obdivovatele besedou, na které se podělí o vtipné scény ze života i z natáčení. Narození až doteď. Na co se budou lidi ptát, všecko řeknu. V podstatě práce, život, radosti, tak. Blíží se čas letních dovolených a nás zajímalo, jaké plány má známý režisér. No, krásný. Jedu do Itálie k moři a jedu do Itálie k moři. Dvakrát teda. Tak. A jinak budu lenošit, porostou-li houby, budu chodit na houby, protože když rostou, tak já jsem živ jenom na houbách. Budu se chodit koupat dolů ke Mlejnu na Nudy pláž hoštickou, kterou znáte z toho filmu. Že jo? Prostě nebudu dělat nic. Já jsem opravdu spokojený důchodec. Jen kousek od místa natáčení se rýsují dva prázdné podstavce, na které brzy přibydou zatím neznámá sochařská díla. 2. července totiž končí sochařský kemp, který již téměř 20 let pořádají studenti a učitelé ze střední školy Kamenické z Hořic v Podkrkonoší. A tentokrát teda děláme zase takové nějaké překvapení, je to z českých dějin, myslím si, že to bude docela hezký a podařilo se nám získat pana Romana Vojtka, který to spolu s představiteli města odhalí. A pak tady na tomto sále zase bude mít besedu, tak jako vždycky. Ale těch akcí tady děláme samozřejmě víc. Já bych chtěl jenom kratice říct, že jsme zabrousili i do dalších věcí, protože koncem června, poslední sobotu, tady budeme mít slavnosti slunovratu, irský písničky. No a tak si myslím, že prostě Krakonoš stále žije. A já si myslím, že to je dobře, že to město, když prostě bude dělat víc takovýhle akcí, jako děláme my, tak to bude jenom ku prospěchu všech.